nacházíme se v Krajském asistenčním centru pro pomoc Ukrajině, tady na výstavišti v pavilonu B. Tam přichází uprchlíci a vybavují si tady základní věci, které se týkají jejich pobytu na území České republiky. Cizinec vlastně přijde hlavním vstupem. Tady je osloven prvním dobrovolníkem, který vlastně sdělí, že je tady povinnost nosit respirátor v celém centru a zároveň ho odkáže na jeden z infostánků, který musí projít. Je s ním vyplněn registrační formulář a potom je mu sděleno, jak funguje provoz. Jsou mu ukázány hlavní body, červený kříž, humanitární pomoc a kde je sociální zařízení a jakým způsobem bude procházet tím vnitřním prostorem. V KACPU si cizinci můžou vyřídit 5 různých okruhů záležitostí. To první je registrace, a to znamená splnění povinnosti registrace na cizinecké policie po příjezdu do šengenského prostoru. Potom případně mimořádné vízum za účelem strpění na odboru azylové migrační politiky, která je druhým bodem. A v třetí části toho vnitřního prostoru budou zaregistrováni a pracovníky VZP do veřejného zdravotního pojištění. A čtvrtým bodem je úřad práce a pátým bodem jsou hasiči, kteří poskytují ubytování lidem, kteří ho na území nemají. A tady čekají lidé, kteří čekají, než je hasiči odvezou autobusy do vlastní ubytování, které jim zařídili. Pokud mají soukromé ubytování, tak si tady můžou vzít ještě humanitární balíček, pokud si ho nevzali v té první části a odchází po své ose domů. Všechno v tomto centru je zdarma.